Kdykoliv se později mluvilo o kopisijenském sanatoriu, zorně se v první chvíli vybavilo, jak to tam páchlo. Ve vzduchu se vznášela silná květinová vůně, zdání luxusu. Ve skutečnosti způsob, jakým kněžky zakrývali smrad dezinfekce, zvratků a pomočených prostěradel. Přesto se jim to nedařilo zcela a slabý odér se stále držel v podtónu drahého parfému. Ta kombinace se čarodějce vepsala do paměti a ještě dlouho jí provázela. Trvalo jí tři dny, než se odhodlala do sanatoria vkročit a i když se k tomu donutila, skoro půl dne strávila v kanceláři vyšší kněžky. Probírala nejnovější klepy, navzdory tomu, že jí drby nezajímaly, a u toho popíjela suché bílé gojil, které ve skutečnosti neměla ráda. Až mezi třetí a čtvrtou sklenkou z ní vypadlo, že přijela navštívit Torea. Vyšší kněžka se chovala vstřícně. Až příliš. Během necelé hodiny se vrchní čarodějka ocitla před dveřmi do Toreova pokoje. Sama, jenom se svou ochrankou. Přikázala strážcům, aby na ní čekali před dveřmi a váhavě vešla dovnitř. Napadlo ji, že jde s prázdnýma rukama. Měla vzít alespoň květiny, ale pak jí došlo, že Toreovi je to stejně jedno. Když ho viděla z dálky, říkala si, že to není tak zlé, že je jen pohublý a má splihlé vlasy. Potom však stanula těsně vedle lůžka a zhrozila se. Rysy, které tak dlouho znala, se rozplizly jako tavící se svíčka. Kůže získala vzhled a hutnost starého pokrčeného papíru, prosvítali pod ní jen pletence cév. Nejhorší se vrchní čarodějce zdály jeho vytřeštěné oči. Dávno ztratili původní barvu a připomínali dvě hrudky vyschlého jílu. Zorena na něj zavolala. Kdo ví, co doufala, snad jen potřebovala prolomit ticho. Odpovědi se jí nedostalo a jediným zvukem v místnosti zůstalo pravidelné cvakání koleček v magických přístrojích. Vedle postele stála opuštěná stolička. Čarodějka se na ní zdráhavě posadila a natáhla ruku, aby se dotkla Toreova čela. Do jeho mysli však stále nevklouzla. Přece neudělá nic tak hrozného. Je to, jako by velice dlouho dřímal a do nitra spáčů přece už vstupovala. Jenom na okamžik se myhne v jeho snu a zase zmizí. To je přece všechno, co po ní Kardá žádala. Podívat se. Toreus upíral prázdný pohled, kam si zazorenino rameno. Kdyby alespoň mrkl, nebo jakkoliv jinak ukázal, že čarodějku vnímá. Třeba se její ruku, když ho chytila za kostnaté zápěstí. Věděla však, že se takového znamení nedočká. Kerdea se nedočkala jediného za celé ty roky. Znovu se mu podívala do očí. Zvládla by se dostat dovnitř i bez toho, ale přišlo jí to přirozenější. Potom pronikla do tmy za nimi. Rozevřela se pod ní propast. Nezaslechla jedinou myšlenku. Nezachytila jedinou představu. Nutilo jí to spouštět se stále hlouběji. Snažila se najít stopy pod elfovi, se kterým tak ráda hrávala fabule. Nenacházela je. Udělalo se jim dlo. V Toreově nitru už bloudila moc dlouho. Potřebovala se vrátit zpět do svého těla a nadechnout se. V tom okamžiku jí co si pevně sevřelo. Jako by se kolem ní ovinul dospělý netrit a drtili. Tore, slyšíš mě? Tore, pust mě! Bez odpovědi co si se však v té nekonečné temnotě hýbalo. Kroutilo se to kolem ní jako dým a sledovalo jí to z nelibostí. Chátrající zbytky vědomí. Museli patřit zvířeti, které strávilo celá desetiletí o samotě v příliš malé kleci. Nechtěla jsem tě vyděsit. Poslala mě za tebou tvoje dcera. Ona... Její vnitřní hlas selhal. Ne, že by nevěděla, co říct. Pochopila, jak je to zbytečné pro tvora, který jí zde držel, dávno ztratila slova svůj původní význam. Neměl žádnou dceru. Pro něj už dávno neexistoval strach. Zůstala jen prázdnota, která jej pohltila a postupně rozložila na ty nejprimitivnější části. Nebylo co zachraňovat. Toreus už je opustil dávno. Nezemřel. Prostě kousek po kousku zmizel, aniž by si toho kdokoliv všiml. Stisk zesílil. Vůle, která čarodějku držela, jí nehodlala jenom tak pustit. Zorena vnímala, jak se její tělo, které zůstalo sedět vedle postele, skácelo k zemi. Dusila se. Věděla, že pokud se rychle nevrátí, zůstane navždy uvězněná v narušené mysli delvského mága. Její mysl se náhle velice rychle vyčistila. Nesmí panikařit, nebo je ztracena. Toreus býval mocným mágem, ale svérské čarodějce se nevyrovnal ani na vrcholu svých sil vždycky mu dokázala nakopat zadek. Mobilizovala všechny své síly a vzepřela se mu. Na moment se zhrozila, že mu uniknout přece jen nedokáže. Pak se ale tma kolem ní protrhla a ona uslyšela řev. Žádná slova, jen vztek a nenávist vůči všemu, co se dokázalo hýbat. Probudila se na dlaždicích celá tumpachová a rozlámaná, obklopená svou gardou, která se jí snažila oživit. V uších jí stále znělo úpění stvoření, které kdysi bylo jejím přítelem. A ještě po mnoho hodin zůstalo jediným zvukem, který dokázala vnímat.